taky, vole, to jsou motivy úplně k ničemu, vole. No, ten díl se nahrává. Zamávej. Mamko, zamávej, bude to babič. Když to dám, babičce posílám. Tak, Jouda, ahoj. Bápa šáteček. Předposlední den. Tak vám posíláme pozdrav. A za 2 dny jsme doma. Takhle to tady žije. Tady jedna dýza. Tadyhle za roštím je druhá dýza. A tam zpívají naživo. Zpívají aleluja. Tím končíme. Tak, čus.